Ahoj, zdravá z Gloos Venture Brothers, z vašeho dílu vypadá ta nás Ultimate Teamu a tentokrát tady máme odměny za Weekend League a kdesi, cosi, za Division Rivals oči. Mám tady přichystaných asi 10 balíčků, kámo, jsou tam nějaké 50 kapek, nějaké 45 kapeky, nějaké 35 kapeky a právě je to už přesně hodina a 7 minut vyšel Team of the Season, BPL a Saudské ligy, kámo. Ta Saudská liga, nevěřili byste, ale jsou tam docela dobré jakože hráči, doufám, je to tady někde možno na to někde kliknout. Bohužel nám to neukáže celý tým, ale tady vidíte fucking Hamdallah, kámo. Amrabat a Tawamba, to jsou borci, které chceš do týmu, podívej na ty ratingy, hoši, takže 300 lajků pro mě, pro ně, pro všechny, pro vás, hoši, nezapomeň se do komentářů, jak jsou špatný, kámo, nezapomeň na like, nezapomeň na odběr, kde si, co si, kámo, určitě brzo bude nějaký streameček na Twitchi, kde budeme otvírat peky za FIFA pointy, ale bude zase asi i tady, takže nemusíte se bát, každopádně, hoši, my jdeme na to. Hej, určitě follow na Instagram, profil Pajachom, odkaz máš blízku videa, kámo. A my jdeme pomaličku na to, máme 20 000 coinů, kámo. A předpokládám, ještě tady vám ukážu, můžu vám ukázat nějaké to, co Apple, kámo, je tu Hazard, kámo, OK, 98, to nám určitě padne. Salah 97, to nám taky určitě padne. Aguero 96, nám taky určitě padne. Robertson 94, nám taky určitě padne. A fucking Sonaldo 95, nám taky určitě padne. Jako nedělal si moc velké naděje, kámo. Ale ten Son a ta jeho fotka, kámo, vypadá docela dobře na tom, jako si nebude si nalhávat. Takže jdeme pomalinku na to, kámo. Máme tady pár peků, vím, že jakože ostatní streameři, youtubeři mají 50 peků nachystaných, 100 peků nachystaných, 150 peků nachystaných, 250 peků nachystaných a potom jsem tady já, který tady má 2,45 kápeky, 3,50 kápeky a 4,35 kápeky, takže začneme od toho nejhoršího, tudíž začneme od 35 kápeků a budem doufat, že nám něco padne, kámo, ať je to klidně z té Saudské Arábie, kámo, ať je to klidně ikona. Je mi to jedno, ať něco prosím hlavně padne a vylepší mě to můj tým, takže pojďme na to, první pek. Nečekaně bord tam není, protože bordy, co bordy, nechceme bordy, chceme samozřejmě. OK, máme tady úžasného hráče, Rusko, brankář Akinfev, Akinfev, JCSK, Mosfa, kámo, Akinfev, to je přesně to, co chceš z prvního peku, OK, výborně. Takže první pek Akinfev, 80 rating, největší rating, hoši, jako, mohlo to být horší, mohlo to být lepší samozřejmě, že? Ale mohlo to být stále horší. 1000 mincí, bráško, tak to je největší dar tohoto večera, asi si myslím, protože 1000 mincí, protože většina těch peků bude, si myslím, neobchodovatelných, takže buďme rádi, rádi za 1000 mincí, hoši. Takže máme tady další, jdem, druhý megabalíček, hoši, druhý 35 kápek. Tam aspoň, aspoň bor, výborně, walkout. Není to ikona, není to toc, kámo, ale to walkout, Španěl, kámo, SOZ, ať to není Iniesta. Real Madrid, SOZ, to je Isco. Isco 89 rating. Jako druhý pek, hoši. A walkout s 89 ratingem, jako já ho stejně nemůžu prodat, jakože, ale do SBCčka jako 89 rating se docela hodí. Jako druhý pek, já se bojím, že teď jsme si veškerý peklak, jsme si ty úplně zničili díky tady tomuto k Iscovi, který nás nějak v ničem nezachrání, ale máme 89 rating Iska, jako OK, kdyby tady třeba na, vzadu v duplikátech byl třeba, nevím, kámo, kdo, Modrič, kámo, ale Modriča bych už znova nechtěl, popravdě, jako. OK, takže druhý pek jakž tak šel, jako, ale není to to, pro co jsme si došli, OK, máme ještě dva megabalíčky, takže jdem, další megapek. Kámo, walkouta, borda, nic tam není, zazní, dobré, nevadí. OK, nemáme tady ani Bordisimo, kámo, tak co, Chorvat, kámo, Ezočko, kámo, vida, bráško, vida. Já nevím, proč mi přijde, že on vypadá jak mírně svetovaný Legolas, ale nevím proč, kámo, i ty uši, kámo, ty dlouhé vlasy, nevím, mě připomíná strašně Legolase. Nevím, kámo, David Neres, kámo. Jo, vlastně, kámo, škoda, že nevyšlo týmu do season, kámo, z Nizozemské ligy, protože to by bylo úžasné. Bohužel tam dali Saudskou Arábii, nevím, z jakého důvodu tam museli dát Saudskou Arábii, kámo. Nizozemská liga si myslím, že by byla daleko lepší, ale nevadí, bračko, nevadí. OK, třetí pek, kámo, nic moc. OK, teď přijde ten čtvrtý, na kterém opět takto promastíme ručičky. OK, je to něco? Ne, není to opět nic. OK, takže my jsme si fakt asi všechno štěstí na megapeky vylili do Iskáče. OK, Španěl SZ, kámo, to je Beňat, kámo. OK, sorry, jsem chtěl říct Banega. Beňat, to je Banega, je z Argentiny, co to melu, že jo? Pizarro, kámo, Suárez, takže tady nic. Limba, kámo, Limberský, kámo, sorry. OK, spadl nám Limba, Radu, kámo, bohužel Quixel za nic, protože je to neobchodovatelné, na trhu dát nemůžu. OK, máme tu ještě 3 50 kpk a máme tu 2 45 kpk, takže začneme od těch 45 kpk. OK, první, prosím, ani tam aspoň board, ne vole, tam nebudou ani boardy, vole, teď oni tak upravili, tak nehorázně. To já neumím poznat ani boarda už. Marcel, to je, kámo, Tauvin, OK.
Já nevím proč, mi vždycky přijde, když je nějaké velké promot, že oni upraví prostě drop rating a tak minimálně, že ti absolutně nic nemůže padnout. Ale mě padl ten Isco, takže oni mi jako tím jasně naznačili, kámo, že Gudu, ty už nemluv, protože to by padl Isco 89 rating, kámo. Okej, tyjo, krátí se to rychle, hoši, krátí se to hodně rychle a budu doufat, že aspoň z těch 50 kápeků něco padne. Okej, máme tady 45 kápek další, jdem na to. Volkout, prosím. Volkout žádný, kámo. Volkout žádný, nevadí, kámo. Volkout žádný. Bor taky žádný. Parádička, kámo. Francouz, kámo. Brankář. Le Comte. Nevím, jak se čte, ale předpokládám, že se nečte Le Comte, protože to Francouz, chtěl jsem říct, zmočkovaný Francouz, ale... Nám padla legenda Barcelony. Kevin Prince fucking Boateng, kámo. No tož ty si jinak přepalová karta. OK, Shirley, OK. Jdete všichni do klubu, no tak zatím to nevypadá nějak jakože velice hava nabíhají beast týmovsky. OK, jdeme dále, hoši. Máme tu 3,50 kápeky. Prosím, ještě víc vážnou hudbu než doteď. A první 50 kápek jdem na to. Prosím, ať tam jsou aspoň walkouty. Walkout, výborně. Tam můžete padnout za IF-ko. Já nechci žádné IF-ko, kámo, ne, já ho mám, braško. Já ho mám, já Luisa Alberta, kámo, mám. Já jsem ho piknul z víkendovky, kámo. Já jsem ho piknul z víkendovky a teď mám po druhé. OK, tak bojím se, že po tomto piku už nepěknem absolutně nic, kámo. Absolutně nic, protože nám teď EA nadělila IF-ko 86. Což si myslím, že je docela už jakože pro ně přepalové. Lukas Leiva, bráško. Do SBCčka se hodí, to můžu říkat pořád, že jo. Stejně ho neprodám, nemůžu ho prodat, protože nemá zabanovaný market, že jo. OK, takže první 50 kápek jako ušlo to, bráško, ale furt to není toc, kámo, není to žádná ikonka a nic podobného. OK, jako když na to jde, mě by stačil třeba obyčejný Messi nebo Ronaldo, jako nemusí to být toc nebo ikona. OK, 2,50 kápeky, vážná hudba ještě víc, boom, jdem na to. Aspoň ani tam walkout, prosím, prosím, walkout. Bez walkoutu. Aspoň ten board, kámo, aspoň ten board. Chorvat, EZ-ko, Kovačič, bráško, ano, máme Kovačiča, no. Paráda, neříkej, že mi nepadne ani jeden tot hráč, kámo. Prosím, aspoň jste Lukas Vázquez, Proms, Marco Alonso, ten se mi hodí, Marco Alonso se mi hodí, za něho jsou rád, kámo. Akorát, ne, nahoru, kámo, všechny. Já bych si tak přál, aby aspoň jeden, aspoň z té Saudské Arábie nějaké toc, kámo, protože chápeš to, tak pozvihne tvou náladu, kámo, ale když nepadne absolutně nic, tak ti to tak potopí dolů úplně. OK, poslední 50 kápek. Nic. Board, kámo, úžasný board, kámo, Belgie, bráško, jo, SDZ-ko. Jo, Axel Witzel, to je dobrá karta, kámo. Se divím, že není Volkout, protože není Volkout, kámo. Však to už je jako 85 rating v Bundeslize na SDZ-ko. Dobře, jako Axel Witzel, kámo, ten se hodí, ten je hratelný, že jo, Sommer, kámo, jinak tady absolutně nikdo není. Klasicky tady absolutně nikdo není. Nechci to dávat dolů. Oši, takže bohužel s touto novinkou, s touto bombou jsme skončili a s tou stakou, že nám padl nejlepší hráč Isco. A jak vidíte, momentálně hraju s tímto úžasným týmem, kámo. Z víkendovky v spíku včera mě padl fucking Batshuayi a za něho jsem neskutečně rád, kámo, on je úžasný, to je prostě hroťák, kterého jsem přesně potřeboval, protože on je úžasný, sice ho hraju na 5 úžasných chem, kámo, a to mě úplně jedno, protože já ho tady nijak nenamixuju líp prostě, jedině ostatní hráči by stáli za nic. Tudíž to je tady k tomuto. Klinil jsem toho Rodriho, kámo, hraje se mi s ním výborně, jsem za něho fakt rád. Pokud nevíte, tak teď jsou nové týdenní úkoly a pokud se nemýlím, tak tady máme pár to zráčů. Jinak tu máme Firmině na hostovačce, kámo, a hlavně máme tady, kde jste? Tady, Dyně, kámo, přihrají na gol s obráncem z Premier League při 5 výhrách v Rivals. Kámo, toto je hodně těžký úkol, když to tak vezmete. Jednak musíš ten zápas vyhrát a jednak musíš přihrát s obráncem na gol, kámo. A musí být ještě z Premier League. Kámo, toto je docela hodně těžké, jako... Rád bych to Dyního měl, ale nevím. Potom je tady Rice, kámo, nevím jak se čte, protože moje angličtina je na velmi high-end levelu, kámo. Přihrajte na 15 gulů s angličtěním ve skolu Battles. Pozor, na minimální obtížnost světová třída, kámo. Já mám problém na profesionála a na světovou třídu přihrát 15 gólů z angličany, jako to je fakt přepal. A pak toto jde, kámo, toto jde udělat, akorát se bojím,
že já nezískám, já nemám 11 hráčů ze saudské ligy, kámo. Já budu muset otvírat asi bronze packy nebo něco podobného, ale ta karta Gomise vypadá fakt jakože hodně šťavnatě, já se na ňu podívám. Musím bohužel přes koncepty. On je prostě typický roďák, když se na to podíváte. On nemá rychlost, ale když na něho dáte kámo, když na něho dáte Huntra, tak si myslím, že má okolo 90, že jo? Střelecké staty má naprosto výborné. Driblingové staty má naprosto výborné až na tu mršnost a stabilitu, ale on má výskok 89, hlavičky 95, síla 99. Tudíž on má 184 cm high-low, kámo. Já si myslím, že ten hroťák je na hrot, to je prostě typický hrot, kterého potřebuješ a já si myslím, že ho potřebuju. Do komba s Bachuaem, kámo, tak si myslím, že budu mega za vodou. Stříhni si lajku na toto video, nezapomeň like, nezapomeň dát odběr. Těším se u dalšího streamečku, dalšího videa, kámo. A brzo budu pak opening za FIFA pointy nějaké hoši. Těším se na to. Čauky, mělky hoši, ahoj, čau. Zdraví, já budu zvenčem na to. Ahoj. We'll be right back.